Tady. Takže tady tomu to Saríka teďka, co to má na té... Ježišmarja, mami tady něco vaří, ale... Co to je? Víš, já si to najdu. Co to je? Tečiško, co je tady toto, jak se to říká? Vlasy. No vlasy. Zapletené. Pojďte to míchat, já ten váš čemu sporáky. Myslím tu čelenku, ta čelenka. No to jsou vlasy. To jsou, ano, to jsou normálně vlasy, které se dávají, to je zapletená zahrádka z vlasů. Takže se to připálí. Ne, pojď to výhat. Popálí se, ale pozor, to nemá uši. Já to potom... Ne, já jsem to zavčila. Mám jich to tady podržat. Zapletené vlasy. Zapletené vlasy. Já to co ty děláš? Já to udělám na suky, rozstříneme to a navlečeme nové. Taky paní, co to dělala, už nežije. Dobré. Prosím, a tady byla, tady byla nějak. Tak, tyčanka. A tady v prodejnicách není? V prodejnicách to není? To už nedělá včela si nikdo, nevím. To se prodává ten kroj. A kolik je taková, kolik stojí teďka? To by mě zajímalo, co mě řekne. Ten kroj, kolik by dneska stal celý? No, komplet. 50 tisíc? Já nevím. To je nezaplatitelné. 50. Tady tyto čipky, to jsou vyšívané. Když jsme jich dávali vyšívat, tak na jednu sukňu stály 3,5 tisíce. 50 tisíc. A to... Čiže už to nikdo skoro nedělá. To nikdo nedělá. Dneska ty čipky a nikdo nevyšije, takže dneska... To už je antikvariát. Dneska to, si to budeš dát sama. Dneska, se ten, dneska ten kroj prodává no, jenom blázni. Musíš podržat toto, aby jo, to nevypadlo. Jo, jehlice i nevypadnu. Tedy tady máš zrcadlo. A mi to nejde. Aha, tak já jdu podržat jehlice. Já budu držet jehlice. A dávaj. Dobrý? Ne. Co ne? Nic. Takhle blbě. Teď to máš dobře. Akorát si zprav uši a... No. Jo? Takže můžu píchat. To už finišujeme? Ano, už finišujeme. Ale já finišuju, teď dávám rušky. Tak, dobrý. Drží? Sponky dáme ještě. Drží nebo ne? Jo. Určitě? No, ježiš. Ne, dobrý. O kolika je průho, to půl druhé? O půl druhé budu mít. Od severy nových. Tak. O kolika vystupuješ od třech? Do čtyři. No, radši do jižní Morava má asi ten kroj, že nejkrásnější. Ale pošat nebude. Nebude pršet, ne. Jo, má pršet o 6 podle tvé. Horoně pršelo včera prý 2 hodiny, jsem čul. No, ale to nás to minulo okna. Já mám, já no, a toto jsou takové špendlíky, které ty rožky drží ve vlasech. To se musí dát do vlasu, aby to držalo. Já jsem v Polsku. Ale jdu skoro. Nejdu, nebude tady pršet. Neprší to dobrý. Po tento jsi se sedí to. Jedině v Polsku. Tady ty. To prdele. Co je? No nic, pobolila vlasy. Tak to nechte být. Ale to už dobré, to ukaž, co nám to uděláš, jak ono to drží. A co udělá? Nemůžeš to zepnout špendlíkem? Ne, já to zase znova navážu. Ukaž, já to navážu. A ty jehlice nemají být až? Já to spravím. Trochu jich. Thank you.